Přemýšlíte, že zahájíte spolupráci s komerčním partnerem nebo s jinou univerzitou nebo jiným výzkumným zařízením? Jedním z právních problémů v této oblasti je otázka mlčenlivosti. Pokud se chystáte sdělovat protistraně nějaké důvěrné informace, jako například konkrétní know-how, data a další už konkrétní specifické informace týkající se například nějaké technologie, vynálezu a podobně, je určitě vhodné, ba dokonce více než vhodné, ale kýžené, uzavřít si k takovémuto sdělování informací smlouvu o mlčenlivosti. Takzvaná non-disclosure agreement nebo confidential agreement je druh smlouvy, který zajistí utajení, respektive mlčenlivost ohledně těchto informací a ošetří vaše duševní vlastnictví v případě budoucího patentování, případně pokud chcete takovéto duševní vlastnictví komercializovat na trhu v podobě nějakého produktu či služby. Pokud nějakou formu spolupráce, jejímž předmětem má být i předání z nějakých stěžejních informací, o kterých jsme mluvili před chvílí, zvažujete, neváhejte se obrátit na naše pracoviště. Rádi vám s přípravou těchto smluv pomůžeme.